Opakování, násobení a dělení čísly 8. 9 strana 21, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Jak zní slovní úloha? Osm turistů si na dovolené v Rumunsku pronajalo chatu na dva dny. První den za ubytování zaplatili dohromady 80 eur. Druhý den dostali slevu celkem 8 eur. Takže, než se pustíme do otázek ABC, musíme si udělat zápis. Linky už jsou tady, takže se pustíme do zápisu. Tak, 8 turistů si na dovolené v Rumunsku pronajel chatu na dva dny. Tak co je tady důležité a co psát nemusím? Že to bylo v Rumunsku, tak to se to mohlo být kdekoliv jinde, tak to bylo v Rumunsku, takže to si psát nebudu. Pronajalo chatu na dva dny, tady se dále o těch dnech mluví, takže to tam potom bude, takže tady je důležitý počet těch turistů. Takže turistů, turistů, 8. Tak, co je důležité dál? První den za ubytování zaplatili dohromady 80 eur. Takže ano, teď se těmi dny budeme zabývat. První den a dohromady 80 eur. Takže si budeme pamatovat, že to je za všechny ty turisty. Musím to tam psát, tak já zkusím, že si to budete pamatovat. První den 80 eur. Tak, druhý den dostali slevu celkem 8 eur, takže druhý den tak 8 eur, ale pozor, sleva 8 eur. Tady nemohu napsat jenom 8 eur, protože to by znamenalo, že druhý den všichni zaplatili jenom 8 eur. Ne, oni zaplatili slevno, jo, sleva. Zaplatili o 8 více nebo 8 méně. Ano. Když je to sleva, tak je to o osm méně. Zaplatíme méně, když dostaneme slevu, o osm méně a než ten první den. Výborně. Tak, pravítko, podle pravítka potrhneme. Tak, a jdeme na ty úlohy. Ačko, kolik eur celkem zaplatili turisté za ubytování druhý den? Mhm. Tak, druhý den dostali tu slevu, o tom jsme se bavili a dostali o hodnotě 8 eur. Takže Ačko, jak vypočítám slevu? Když je to o méně, musím odčítat. Takže 80 minus 8 rovná se kolik? 72, je to tak. Takže druhý den oni zaplatili 72 eur a dáme to. Do nějaké hezké, hezké odpovědi, kterou si tam pod to napíšete. Šlo by třeba, turisté zaplatili za ubytování druhý den celkem 72 eur. Tak, to je návrh. Vy napíšete stejnou nebo nějakou podobnou, musí tam být ale jasně vyjádřeno, co jste vypočítali. B. -čko. Tak, co v Bčku. Kolik eur zaplatil? Každý turista první den. Takže my tady máme cenu první den, ale celkem, to jsem říkal, aby jsme si zapamatovali. Nyní to musíme rozdělit na všechny turisty spravedlivě. A já už jsem říkal rozdělit. Takže 80, to bylo pro všechny. A teďka to rozdělíme na 8 hromádek. Děleno 8. Rovná se 10. Čili každý turista první den zaplatil 10 eur. Doporučená odpověď: každý turista zaplatil první den 10 eur. Takže jsem to řekl úplně stejně, jako nám to tady doporučují, a máme tady C. Kolik eur zaplatil každý turista druhý den? Ale pozor, druhý den to jsme vypočítali tady, já jsem to sem zapsal, platili turisté celkem 72 eur. Tímhle se nenechte zmást. Takže nyní dělíme na 8 hromádek 72 eur. 72 dělen 8 rovná se 9. Takže odpověď k C: Kolik eur zaplatil každý turista druhý den? Doporučená odpověď: Každý turista zaplatil druhý den 9 eur. Výborně, tak. A my tady máme ještě k zadání: vytvořte další úkoly a vyřešte je. Takže, co se tady dá dělat? Dají dá, se počítat, kolik to stálo každého turistu. Čili víme, První den, druhý den, kolik to stálo dohromady, dá se to různě porovnávat. Ale co by bylo třeba zajímavé, kdybyste si vzpomněli, jak jste cestovali a kolik jste třeba za ubytování zaplatili na svých cestách, no a můžete to porovnávat s ostatními a vytvořit podobné slovní úlohy o cestování a o ubytování.